Tasajara. Tá. Klikl, blikl nám mobil. A to znamená, že já se žeru volá s plnou hubou, kurva, budu mlít. Katastrofa. A vy se na mě ještě díváte. Ty vole. Tak jo. Měli bychom zřejmě fungovat. Už vidím, že mi někdo napsal, bohužel mi naskočil chat až teď. Takže něco to bylo. Ale už fungujeme. Já to dožvejkám, když tady máme ještě kousek misky. Tomáš Biloch 1, 2, 3, Dafy, tě zdravím. Tak jo, kamarádi, kamarádky, dneska opět budeme pokračovat ve hře Evil Within. Kdo koukal na předešlý, na minulý livestream, tak jistě víte, že jsme se právě teďka ty vole sekli u plamenometáka, vole, bosáka, SSáka, nevím co ještě. Poměrně tuhej kořínek, ale dneska ho jistě porazíme. Dneska ho jistě porazíme, když tak mi dáte nějak echo. A my půjdeme na to. Kamarádi, kamarádky, já vás tady ještě jednou vítám u... Co je kurva dneska za den? Ty vole, s tím se dá takhle otáčet, jo? Aha, ty vole, to jim až teďka, vole, že se s tím dá normálně tady v tom hlavním menu otáčet. Kamarádi, kamarádky, já vás tady vítám u dalšího nočního herního livestreamu. Je neděle, 22 hodin 45 minut, bez minutky. Vy, co koukáte záznamu na YouTube, taky vás vítám, dejte tam lajkos, klikněte na to jedno tlačítko. Vy, co koukáte teďka naživo na Twitchi, tak kurva fix. Vítám ale jak vás naživo, tak i vás na mrtvo. A já nebudu zdržovat a jdeme hrát. Jdeme hrát. Peťa Šiler, Peťo, zdravím tě. Tomáš Biloch, a co myslíš, bude to dneska bez nervů, řekl bych, že ne. Obávám se, že ne. Radečku, zdravím tě, kamaráde, zdravím tě. Obávám se, že to asi bez nervů nebude, ale nikdy nevíš. Bohužel, ale teďka na začátku. Tady máme boss fight s tímto plamenotoidním vole parchantem. Podíváme se ještě jednou na tu ukázku. A to se přiznám, že tady fakt jakože nevím, co s ním. Nevím, jak ho zabít. Takže mě klidně jako poraďte. Cafky 88 na zdar, Karlos, taky tě zdravím. Dobře. A tohoto parchanta budeme muset, kamarádi, porazit. A já fakt nevím jak. Stay out of my way, Sebastian. Vypadá jak žalud, no. Neil, what happened? Theodore showed me the way. I am his now. I helped him hide. A jsi byl taky na epilaci. Vypadá to tak. A life as a slave. You'll never understand. Stejně ta hra je drsná, vole. Stejně ta hra je kurva drsná. Tak jo. Kamarádi, jak ho mám zabít? Děkuji. Jak ho mám zabít? Dejte mi nějaký rady, ty pizzaj píšete. Radeček. Radeček píše, Carlos, potřeboval bych se stavit jídelníček, domluvíš se přes e-mail, jasně Radečku, a díky za radu, já si prdel. Ano Radečku, není problém, napiš mi e-mail, tam všechno pořešíme. A sakra, Maxikosaurus je tady. Je tady Maxikosaurus, malý terorista. Čutíš pešánka, čutíš, a do prdele, odkaď jde? Ale no.
Ale no jo, to je lásky. To je lásky. Jak kurva, zhodil jsi mi mobil. Maxiku, ustříhnu ti kule. Jak ho mám zabít, kamarádi? Kurva, tady hoří. Tady pobíhá ten parchán. Musíš mu dát vávru k telefonu, ty vole. To bude ale moc brutální, ne? Mám jako do něj takhle střílet? Kuba z vulkánu, Kubo, zdravím tě. Kurva, jak ho mám zabít? Toho mám nějak pokropit jenom tím jako tady tou sprškou, nebo ho mám pochcát, nebo co s ním? Nedá se nějak utéct místo souboje, to podle mě ne, kámo, podle mě ne. Kurva, kde je? Yes, Father Theodore. I told him. A nebo možná nějak ze zadu ho pojebat? Neprůstřelný ten zmrt. Veredico, zdravím tě, kamaráde, zdravím tě. Nejlepší fanoušku číslo jedna na piče! To bylo zákeřný, mě se toho hajzla, jak ho udělal tu. Jak udělal, vole, myšku, kurva, jak na silnici, vole. Jde prdele. Já nevím, jestli ho mám fakt jako rozstřílet, jako na sedačku. Nemá nějakou mumu na zádech, že by bouchl. Doktor Frnda, zdravím tě, jak ho zabít na YouTube, když dáš Evil Within All Boss, kdo zvládne, ať se podívá. Jako nějak prostě radu, jak na něj. Já posledně jsem do něho, ty vole, prostřílil náboju. Ne, dám tě, no. On tak a ze souboj asi neutečem. Let the flames consume you. Damn you, Sebastian. Já jsem myslel, že ho nějak třeba ze zadu pojebat, očividně asi ne. A do prdele! A do prčic! Furt nikdo neví, jak ho killnout. Jebej ho do bomby, jak v tom filmu s Willisem. Nebo si Siphon Fighter 1, vole, tam byl taký boss, kterýho jste museli střílet do té bomby. Jako je dost možný, že půjde zabít, tak já neříkám, že ne. Koupelňáku, zdravím tě. Jak ho mám zabít, tady toho parchanta? Ale od toho se to odráží, všimli jste si toho? Od toho se to normálně odráží. Jebej ho do huby. Ty vole, nevím, jestli se mnou bude chtít jako mít sex. Ale můžu to zkusit teda.
to pomůže. No jako takhle není těžkej, ty vole. Dave Káše, zdravím tě kámo, zdravím tě kamaráde. Kurva. Já nemám se za ním zblížit ze zadu. Už tady jsou pasáže, kdy on o mě neví. Já to zkusím. Kurva! No a co zmrazit a pak najebat do té bomby? To jsem teďka zkoušel před chvilkou, Veredico. Takže jo. Fakt, že jo. Musíme normálně ze zadu rozjebat, tak to dáme, vole, v tom jsem dobrej, kurva. V tom jsem dobrej. A takhle ho zabiju, jo? Takže takhle ho zabít. Mám teda normálně jenom ze zadu, až jako, ne střílet, tak to je zbytečný, jo? Tak jo? Nestřílet jen nožem ho jebej. Ty vole, tak jeden ho chtěl pojebat, druhý jebat, ojebat. Kurva, to je chudák ten boss, vole. Ten dostane jenom takovou souložící nálož, vole. Ale tohle nebude těžký, to dáme. Restartovat to, Veredico, nemusím. Já jsem pár nábojů pozbíral. Mám náboje do brokovnice, to dám, kámo, to dám. Prej, Carlos, musíš ho jebat zezadu. Carlos, to umím, v tom jsem dobrej. Jasný. Už nebuďte uchylní do prdele, vole, práce. Nevím, k čemu je tady zapínání toho ohňa, ale budeme teda, jsem debil, no, zapínání té vody. Ale budeme to dělat. Vidíte, tady se ty náboje dají krásně pozbírat. Tak, odkaď přijde. Stanine, zdravím tě, kamaráde. Stanin. Lenin! Lenin! Lenče! Takhle slunce se, no, ten Růžička už hrali tam řval. No tlustej Pepa, že jo? Lenin! Hej, tohle je v pohodě, tak tohle je nejlehčí boss fight, který jsme tady měli, kamarádi. Já to nechci zakřiknout. Radeček, no hele, já koukal na YouTube a tam ho zmrazil a... Levou dvele mu střel do hlavy občasně. Do něj to... Filipčan, zdravím tě. Ano, Karlo, jsou využij své jebací zkušenosti. Ty vole, to bude chudá, to bude chudá. To bude chudá. Mrtvej. Dobře, teď se nasral. Co teďka?
Do piči, on je tady vedle mě hnedka. Teď ho mám střílet do hlavy. Koupel nějakou. Co mám teď dělat? Mám ho teď normálně zabít, nebo už to nepůjde? Na traktorialu jsem nebyl. Ne, normálně ho dojebeš nožem. Zase nožem, jo? OK, tak budeme jebat pouze nožema. Prostě do něj střílej. Tak kurva, co mám dělat, děcka? A já budu věřit koupelňákovi. Prostě do něj střílej, on padne. Kde ten pičus? Já miluji, vole, českou mluvnici, český jazyk, vole. Pičo, pojebej, ojebej, jebej, vole. Slyším ho někde blízko. Sun to do něj, třeba viděl Radek jiné video. Jasný, jasný. Píče, tam je. I'm sorry, master. I won't let him get away. I promise. I'm not weak. Sorry, on mě viděl. You'll never escape me. To je čurák. Ty parchante. Doufám, že tě to... A kurva, já hořím. Doufám, že tě to bolí, ty hajzle. A tam mu pořád střílel do hlavy. Je to možný, kámo, že těch variant, jak ho zabít, je víc. Na druhou stranu na tohle nejtěžší obtížnost, pokud to jde, tak ho zkusíme zabít, bez nábojů, že ano? Ale díky vám moc obou za rady. Kurva, doufám, že nepřijde tady zprava ten chuj. Dobrý. Kurva. Pojď ty parchante. Brčko kola, ano, brčko kola, správně veredyko. Správně, kámo. Brčko kola, volá. All the confusion and guilt will go away. Člověk se otáčí, to je strašně zákeřný. Let the flames consume. Hey, smere! You don't deserve. To si děláš, prdel! Piči chvíst, vole! Hajzl, pojebanej! Kokot, prijebaný. Piče. O mě nasralo teď. Mrva. A jdu od začátku. No do prdele práce. Ale rozpálil mě, ano, Veredyko, rozpálil mě. Zmrde. A ještě mě, ty parchante, ani mě nenechá utíct, vole. Pičo, je to tak možné? Nech mě aspoň utíct, vole. Kurva.
Hrátky s čertem, vole. Stůj! Dobře. Dej to prdele, já jsem špatně. Tak je to tak možný, vole? Ale byl jsi dobrý, to, že si sundá masku, je druhá a poslední fáze souboje. No bohužel to nestačilo. Bohužel to nestačilo. Dáme si lékárničku. On o mě ví? Ne, neví. Kurva, mi tady sere všude ten oheň. To je úplně v piči, že je ten oheň úplně všude. Uhas to tady trošku. Dobrý. Tak. Tak zapínej ty vysemeněný. No jasně, já se snažím, kámo, já se snažím, víš co. Sorry. Piče. Jako se tě vždycky všimne ten parchant jeden. Pochcanej. Kapos, zdravím tě, dotaz pohledně suplementu, samozřejmě 500 na účet a poradím. Píš normálně, kam, úplně v pohodě, jak můžu, tak odpovím, OK? Tak teď vzbudil celý barák. No naštěstí nikdo není doma, takže úplně v pohodě, kámo, teda myslím, nevím. Zabijím bose, vole, to musí každý pochopit. Prej, ten boss se spíš musí lekat tebe, když kolem něj běháš a řoveš, vole. Máme ho, kamarádi, to dáme, to musíme dát. Druhá a poslední fáze, kolikrát já ho ještě musím pojebat tím nožem? Kolikrát ho ještě musím popíchat? Kamaráde, musím tě opíchat. Moje Klára má tě ráda. Zavřít ramu, O'Neillé, vole! Nemáš ty jelka! Skutku. Když se teď přijde z druhé strany a zase mě pojebe. On tam fakt není. Já jsem
debil, vole, vběhnu taky do ohňa. Tak přečteme si Kapo.cz. Má význam brát karnitín jen před kardiem, aby to líp spalovalo, nebo je to jak s kreatínem, že to musí brát pravidelně? Já karnitín beru klidně jenom před tím, kámo. Jo, klidně jenom před tím a je to dobrý. Jo, to znamená klidně ber karnitín jenom před kardiem, úplně v pohodě. Nedá se to srovnávat. Ty vole, to že... A už se někdo přichází domů, ty vole, seleku. Když budeš nakladnit tu hlavu za televizi, tak za ten rok neuvidíš. To víš, mám velkou telku, vole. Kdybych viděl z jedné strany na druhou. Neotáčej se. Pojď, pojď. Je, ono už to nejde. Ono už to normálně nejde. Koupil nějakou, vole. Ono už to fakt nejde, kámo. Ty vole, já ho netrefím. A ono už to normálně nejde. Do hlavy ho mám teda trefovat. Nebo hej, jak to, že to nešlo, ty vole? Kurva. To bylo hodně zákeřný, ale fakt to nešlo. Já si vyrobím náboje do snajperky. Dva náboje do snajperky. Vezmu si snajperku. Do prdele. On je teďka tady. Jeden. Tak pojď. Tak pojď. Pojď. Ty vole, furt žije. To je super. Ty vole, snajperkou headshot, kurva, musíš umřít, kámo. To tak, vole, funguje. Ty vole, lidi, určitě se tak to mohlo to vidět normálně. Musí to i v tom videu do něj normálně jebe, asi Vávrův bůh. Ty vole, no tak jako... Z čeho tu palicu má, to nevím. To je v prdeli, lidi. Ty vole, já jsem myslel, že ho můžu dorazit. Kurva. Ještě zkusím teda ty... Tady ty harpuny do něj najebat. Do hlavy, vole, ho trefit harpunou. Kurva, to by bylo, aby ho to nezabolelo. Ten kripl prostě nechce umřít.
Kurva, až mi z toho spadl mobil na zem, vole, do prdele. Asi Syntol nebo něco, má hlavu jak Bayer. Tyba, tak to bych chtěl obstruhat tady. Když ho Kuba z Vulkanu Prej, když ho zmrazíš, máš říct hasta la vista baby. Kurva, vidíte, to je to zaklinadlo, co neříkám. Hej, to je nějaký divný. To je nějaký divný. To je nějaký divný, vole. To je prostě nějaký divný. Když toho kripla, tak ho nejde zabít. Je mrtvej! Je mrtvej! Ty vole! Jo! Jo! Ty vole, jali jsme to! Piče, už jsem nevěřil. Kamarádi, ukázal bych vám trofej, ale nechce se mi stávat. Dali jsme vás s přehledem. Hele, na třetí pokus nebo na kolikátej, úplně s přehledem, ty vole. Nebo na druhej dneska. Jo, bejvalka, přesně nějakou plňáku, máš tam van. Ty pio. You've got to stop him. I can't stop him if I can't find him, O'Neill. He face shifted. He's not here. Not anywhere. The machine in the room next door. You've got to destroy it. What machine? He made me build it. Co, že tam mají koncert Machine Headí, nebo co říkal? A těch jsem byl. Dělali před kapelou Metallice. Destroy it. So that you can destroy him. Tu hej. Jak žádnej druhej. What happened? Tak, povcát mrtvolu, můžeme jít dál. Ty vole, my si můžeme vzít ten jeho plamenovec. Dějte se, jak to tam bliká. My máme broken. Proč je broken, vole? Dostali jsme trofej. No nejdřív asi musíme opravit to hajzla. Jožin z Bažin, no. Tam přesně jsem byl. Na Metalice, když hrála Jožina z Bažin. Ale víc se mi líbilo, když tu dohráli tu písničku, Jožin z Bažin. A pak začal Robert hrát takovou tu nejslavnější, takový ten nejslavnější basový solo od Cliffa Bartna, to úplně miluju. Tak jo, takže můžeme pokračovat. Ano, tohle jsme potřebovali. Maybe that machine he was talking about.
Píče jsem se lekl, vole. To je pochcanej duch jenom. Dobrý. Kurva, dali jsme ho. Dali jsme ho. Parchanta jednoho. Tady je ten pochcanej ten. Ta pochcaná sekta, vole. Žhářů, vole, pojebanejch, nebo nevím, co to je. Tak jo, jdeme. Jdeme, vole, tady do zrcadla. V klídečku. Tak, kočko, máme tady nějakou novou fotečku nebo něco? Počkej na zrcadlo, to se pak lekneš. Co, počkej, co, že tam bude teďka něco, nějaká lekací scéna nebo co? Kidman. Dobrý, tak a Čiča by nám měla navalit. Ano, dala nám nějaký gel. Hodná kočička, hodná ti. Tak dobrý, jdeme si sednout. Hradeček, nebyl to song To Life Is To Die? Ne, to hrál Cliff Burton prostě jen tak, jako solo. Když najedeš na Metallica Praha full koncert, tak si najde na Jožina z Bažín a on to hned hrál po té písnice, on přebel z jednoho podia na druhého a hned začal hrát to solo, co hrával dřív Cliff Burton, vole, to úplně miluju. Kurva, to když zkusím, já bych to zkusím najít, vole. Já dám. Meta, skvěle si to najdu. Metallica Praha 2018, celý koncert, ano, mám to. Kurva. V jaké minutě byl Jožin z Bažín? To je ono. Já nevím, jak dobře to slyšíte, ale teďka hrál Jožina z Bažin. Tak, já to kočím posunu. Teď. Poslouchejte. No je to v blbé kvalitě, ale... Jak to zní naživo, masakr. To bude hrát Cliff Burton, to si myslím, že to nehraje na kytaru, ale na basovou kytaru. Mazec. Prostě mazec, miluju to. Miluju, když víš, že fakt nemám rád rajskou. Tak, a to jsem odbočil, vracím se do chatu. Tak. Maruško, dobrý. Máme klič nějakej? Nula kličů v prdeli. Jo, to znám, to je nádhera, miluju to prostě, fakt tady to miluju. Ale to není žádné písničky, že? To je prostě jako, co takhle občas hrajou. Zpráva ze světa, Švédsko ponad... Jo, takže Švédi vyhráli mistrovství, jo? Asi zaslouženě. Asi zaslouženě, kamaráde. Mám chyby, tak to už nemůžem. Pojebaní Švédi. Ale říkám, to mě zasloužený. Tak. My můžeme pokračovat. Já se obávám, že teďka nám naskočí další kapitola, kamarádi, a to znamená, že už budeme v třetí od konce kapitole. Už jsme u konce, kamarádi, už se blížíme ke konci.
Maxik tady, víte? Pojebaní Švédi. Pojebanej robot. Pojebanej robot. Ano. Kurva. Dívejte se, jak jsme si teďka vylepšili zbraň. Bouchačku z level 1 na level 3, vole. To teď bude kurva dělat díry do zdí, vole. Radečku, hra Vampír mě celkem zajímá, i když jako já jsem předtím od té firmy nehrál, že jo, to, tu legendu dneska už, jak se jmenuje, Life is Strange, se přiznám, že jsem nehrál, ale jako zajímám se, neříkám, to vypadá opravdu velice dobře. A ta hra, pokud se nepletu, tak by tam měla mě český titulky, takže vole, jako o to více těším, jo. Já udělám nějaký speciální livestream, až tady na Twitchi překročíme hranici 2000 odběratelů. Teďka už máme kolik? Nějakých 1902, 3 nebo tak nějak? Nebo jedna? To znamená ještě necelých 100 lidí, pak udělám nějaký speciál, OK? Nějaký delší livestream nebo něco takového. Vstávám ve 4 ráno. Tyjo Honzo, tak to švihej chrápat, to je jasný, to švihej spát. A my můžeme pokračovat. Takže tam odsa jsme přišli, takže teďka asi sem. OK. Tak tam get some. Metro vyjde, kamaráde, bohužel až příští rok. Víče, co tam zase bude, vole. Doufám, že ne ta děvka ze zrcadla, tu jsem úplně nesnášel. A to se fakt asi bojím nejvíc prostě. Nejde zabít. Ty vole, tady je místnost, vole, z 50 stínů štědí. Vole. But it looks a hell of a lot like the stable field emitter. No, máš se na co těšit, kurva. Vím, ale konečně už mám pořádný PC, na kterém to rozjedu. Jo, jasný, o to metro, ty vole, jako těším se na to, jak malá holka, neříkám. Tak správně, necháme to opravovat ženskou. Fernando Torres nám to opravil. Píču, máme si promít s Esmeraldou. Ty nejseš Esmeralda? A kde najdu Esmeraldu? Jo, musím se zeptat Jose Armanda. Dobře. It's me, Lian. Lian Xing, Gabe again. Vampír má být se titulkama, jestli ano, tak si mi udělal Vánoce v květnu. Ty Radečku, kámo, já si nejsem úplně 100% jistý, ale podle mě si to někde četl. Vím, na 100% bude Spider-Man, ta exkluzivitka na PlayStation, Spider-Man bude na 100% v češtině, novej Last of Us bude na 100% v češtině, i ještě ta jedna velká hra má být v češtině, kurva, co to... Ale jestli to na ono nebyl i ten vampír. Ale fakt si nejsem jistý, kamaráde, jestli se pletu, tak se ti omlouvám. Jo, prostě může se stát, že občas řeknu nějakou pičovinu, jo, a pak prostě sorry. Tak já nevím, vole, kam mám jít? Podíváme se na mapu. Ty vole, Torres, nemáš křestní jméno Esmeralda? A tam je něco úkol s Gwestem. Kapoce Z bude ten ask, ty vlastně to zapomněl, kurva.
Tak ho uděláme třeba z pondělka na úterý. Já zítra večer, v pondělí jako v podvečer, hodím otázky na Ask a v úterý to natočím. A v úterý večer to vyjde, OK? Ale chci teďka někdy udělat Ask, teďka někdy v nejbližší době. Chci udělat Ask, kámo. Takže otázku si šetří, v Asku odpovím. Piče, van a do prdele, to je ten farář, vole, porno farář, vole, ten vládce té sekty, nebo vůdce, nebo nevím, jak to nazvat. Co tam je? Bonfire z Dark Souls, vole? Mu volá zase ta jeho dcerka. Lilin hlas, ty vole. Kapitola 12. Je jich tam 15, takže... Jo, Radečku, ano, ano, ten Days Gone má být v češtině, ano. Metro, Spider-Man, Detroit a Days Gone. Já se omlouvám, jestli fakt to nebyl ten vampír, já jsem podle mě někde četl, že prostě to studio to teď udělá, já si nejsem fakt ale jistý. Sorry, jestli jsem se spletl, sorry. Píče, co to slyším, ne, nechte mě. Ty vole, ředitela. Aha, tak to je v prdele, já tady musím točit klikou. Do prdele, fety pilou, vole! Ale explodoval pěkně. Je to všechno? Snad jo, tak to nám vyšlo pěkně, vole, ten se tady vybouchl, teďka zabil pár asi. Porno farář, vládce sekty. Já nevím, co to z toho je, Veredico, víš co, kámo, takže... Ty vlastně ještě dalšího kurva. Rychle zdrhej do hajzlu. Ty vole, ty dveře než se otevřou. A vřít lamu. Dobrý. Kuba z vulkánu. Někde měl dneska dávali tady si Esmeralda, přítelkyně mi bohužel nedovolila na to koukat. Vraždy v Midsummeru měly přednost, ty vole. To mě taky nikdy nebavilo, jo, pokud teďka jako vážně třeba vraždy v Midsummeru. Ale třeba odjakživa jsem zbožňoval Kolomba. Mě fakt jako vždycky strašně bavilo, a už jako malý dítě, ty vole, jo. Víte co, třeba jako malý děcka mají rádi jenom akci a tak, a mě fakt bavil Kolombo, jo. Ale třeba takovej Kožák, nebo tady ty vraždy v Midsummeru, to byly hrozný pičovi, no. No a v tom Midsummeru vlastně na to, že je to malý městečko, tak už tam všetci umřeli tak třikrát. A to nesmíš řešit, kam. A do prdele, co to bylo za zvuk? Tady se mi vůbec nelíbí, vole. Pepiku, zdravím tě, i tebe, Endlesi, zdravím, kámo. Oba dva vás zdravím. A přesně jak říká Pepik, pozdě, ale přece, i to se počítá. Tak to radši nechám zasnutou, vole. Píčo, teda kola, fruko, a nevím co ještě. Ale aj on nemá vousy, on je mladej. Byl na chvilku, že? Všimli jste si, nebo se mi to zdálo? No, this isn't right. Ty vole, co se tam hejbe nalazí. You know anything about me? Kolombová manželka je také legenda. No tak jasný, ne? To ta nikdy nešla vidět, že?
Lily Voice. Její hlas. Vampír se titulkama nebude. Píčeva, to je škoda, že? Protože to bude něco na způsob Life is Strange, akorát víc RPG akční, tak ty vole. Tam by se ještě nahodila, tak jako třeba v God of War. Vůbec nevím, jestli jdu dobře. Nech mě, nech mě, ať je to, co to je. Zdrhej. Nevím, kam jdeme, nějakému frickovi do sklepa. Jdeš ale moc pozdě. Vždycky chodíš pozdě. Ty fuchtlo malá nevděčná. Buď ráda, že vůbec přicházím. Když jsem se tady mohl vysrat. Bylo to vůbec ještě jak ničemu, slovo boj. Stejně všichni chápou, akorát to si jinak moc nemluví. Ty to není pravda, jako skrz ten příběh a podobně je to lepší. Jako já jsem za to strašně rád. Ale je fakt, že boj, jako zní všude stejně, no. Ty bylo to vypadalo jak hrabě Drákula, ale to jsou nějaký ty... Že tam je Lily předtím, že jo? Jo? Lily, is it really you? Tak co je to ona? Lily. A Lily teď řekne, I am boy. No. Lily. Lily, ty hoříš. There she is. Your precious daughter. Isn't this what you wanted? Dad. You let this happen to me. Why didn't you save me? Lily se zapalou lejtka, aha. Pomalu do tuberty, ne do tuberkulózy, pomalu do puberty a začínají svrbět, to je ono. Ty vole, fakt že jo, fakt že se jí zapalují lejtka, dívejte se. Tak to začíná s těma malýma fuchtlama. Lily, ty vypadáš. Já hoří. Hej, kámo, Sebastian. You are doomed to repeat the mistakes of the past. Čo to je drsný, hodně drsný. Do that. And I can make your dreams come true. Tohle je hodně drsný. Together we can take Lily from my life. Once I have the power of the core, you will be truly free. No. It will take more than bullets to stop me. Will you never learn? You shot me, Sebastian. Why? No, no, no. Ty vole. To si děláš prdel. Zabili jsme Torreze. Fernando Torres, vole. A ještě na penaltě. Nebo ne? Maxi. No jo, ježiš, to mi smrdí s tlamy teda, kamaráde. No to je hrůza, to je hrůza. No jo, to je lásky. To je lásky, kamarád. A sakra. Ty vole, Torres je drsná. A... Torres zřejmě umřela. Nebo ne? Má malý kozy, má to nevadí. Payback, ten film mám strašně rád. Myra. Torres. Where? Hej, tady se teď je dobrý haluze. Hodně dobrý haluze. Takové utrpení a moka kvůli malé holce není lehčí si udělat novou.
Ty vole, to vlastně už je na začátku hry a bylo by to, vole. A hra by se odehrávala ne tady v tom, ty vole, nevím kde to jsou, ale normálně někde na ulici by schodil na diskotéky a hledal vlastně jako prcanic, nebo nevím. To jsme teďka doma. Jo, dějte se, venku krásně, příroda, zeleň, ty vole. Tak, který pokoj bude tak Lily? Tenhle. Kurva, vedle. Dobře. Lily, jej to mají nádherně udělaný. To je ty vole cigarety? Já jsem se lekl, ne? Dobrý. Ty vole, jaký piano. Neskutečná kola a brčko. That me mám. Krásný. Krásný. To má já třeba pěkně udělaný. Fakt jako hodně, opravdu hodně, aspoň pro mě, jako emocionální. Prostě atmosféra je tady fakt jakože brutální. Když do toho blbě kecám a všechno, tak fakt jsem do toho zažranej. No, to je jak ten blb, co vraždí chudáky kolosy kvůli spící mařeně. Přitom píchatý mohl kdykoliv. Koupil nějakou, vole, dobře. A jako máš pravdu možná. A to je láska, víš co? Lily's drawing her sings. God, I hope she still has some of that innocence after all this. A? To je trošku jak The Last... Tohle je, vole, ze Skyrimu, ne? Nebo od někať. Jinak mi to trošku si připomíná začátek Last of Us, vole. To tam nahoře na tom obrázku bylo napsáno Rest in Peace? Nebo se mi to zdálo? Kámo... Udělám ti radost a podívám se znova. Nevím totiž, který myslíš, ale já jsem si tam teda nevšiml, Rest in Peace. Na obrázku nahoře. To je, vole, motýl, pičo. Jo, ale jako vypadá to jako Rest in Peace. A to je motýl, kámo. To je motýl. To je motýl, vole. Ale jo, máš pravdu. Taky mě to tam hnedka trklo. Ale je to motýl. Myslel jsi určitě tohle, nestaní, ne? To je motýl, ano. Jsem motýl, nech mě tak. Jsem motýl, nech je mě tak. Jsem chobotnice, nech mě tak. Kde seš? Tam byla i nějaká ta, ne? Asi manželka jeho. Maruško, alej. Myra's last communication. It was hidden in their files. Myra. What an incredible woman. Dostali jsme nějakou trofej. Melancholy Memories. Takže vzpomínáme. Not like me. A jdeme do sklepa za Frickem. Aha, hovno. Jdeme ven. Nebo tady. Ty vole, tak kam máme jít? Co tady máme udělat? Hele kamarádi, já už jsem ale všude byl, ne? To už tady... Tady jsem šel dolů.
A... Kolo měli bys tady uklidit, mají tady bordel. Come on, man! Tady jsme byli a Lily jsme viděli, jak běží někde sem. Co to bylo? My dearest Sebastian, if you've received this letter, then I fear the worst has come to pass. I'm so sorry, Sebastian. You've endured so much, all this time, all alone. It's my fault. You tried to tell me, but I didn't believe you. And now I'm so messed up. I'm talking to an hallucination. Nemáš žrat lisohlávky. I failed you. I couldn't save Lily from the fire. I failed everyone. That's not true, Sebastian. There was no fire to save her from. You know this now. But I couldn't protect her. How could you? Mobius are a force of nature. What you're doing, it's like blaming yourself for an earthquake. It wasn't your fault. You have to stop torturing yourself. You're a good man, Sebastian. That's why I married you. And this time, you can save her. Jasná, nadržená fuchtla. Sebastian je celý odrajčat. Odrajčatovýho protlaku. There are too many forces against you. You have to stay strong. Don't let the past defeat you. I forgive you. And Lily will too. But the most important thing is that you forgive yourself. Forgive yourself. Okay. She's right, right. She's always been right. Theodore uses my own guilt against me. But guilt for what? It's their fault, not mine. They took everything from me. I didn't start any of this. But I'm gonna finish it. And God help anybody finish him in my way. What the hell? What the hell? What? Spiritual awakening. Hoffman? What happened? Matt Hoffman? Co se stalo? Zabili jsme Fernanda Tonéze, no? She brought you here. Je povrchový, to přežije. I tried to save her, but... No. I shot her. The bullet wound was superficial. She died from injuries sustained in a battle with those things. Damn it. She didn't have to die like that. Všechno se ti sere, Sebastiane. She was a good soldier.
just wanted to save Lily. And now she's dead. It's all my fault. Again. Angry again. And again and again again. It's not your fault. Škoda, už tady jednou bylo. Don't let him do this to you. To už tady jednou bylo něco podobného. That goddamn son of a bitch. This is what he wants. Guilty of the same. Trying to make me feel guilty. But he's the one who did this. Not me. He's the guilty one. Okay. That's not the problem. What do you mean? I picked Theodore's truck, but it's surrounded. I think I found... Great. It's not... Okay, I'll go... Okay. A few more things, Hoffman. What the hell? Kapitola 13, kamarádi. Stronghold, man. Půjdeme asi do nějakého hradu. Tohle je, jestli je to z 15 kapitol, tak nám zbývají poslední dvě, no. A ještě musíme dokoukat celý seriál Esmeralda. Máme její bouchačku. Máme Torezovu bouchačku. Tak tohle je Esmeralda. I'm gonna hunt him down like the dog that he is. Tak teď se bude kurva střílet, dobře, jo. Jedna báseň. Zbrojíme jak svině. To je jasný, že se tady bude něco dít. Něco velkýho. Tak, dej si kafáč. Tady bude určitě zrcadlo. Ne, tady už pokračujeme dál, ty vole. Tak. Jdeme za tím hlasem ještě. Dva. To bude asi tady za dveřma. Vole, to jsme se šli jenom kvůli jedné. A počkat, Senka. Senka asi nemáme jít, my asi máme jít do toho počítače. A teleportovat se na nějaký jiný místo. Kvůli na tahle hra mi ale bude chybět, už jsme u konce, já si myslím, že tam bude už ten Černoch jako poslední finálovej. Prvá. Jako poslední finálový boss. To bude všechno. Aleši, zdravím tě, kamaráde.
Zkusíme, uvidíme. Make you něco junior to reach super hotel. Tak jako tahle kapitola se jmenuje Stronghold, takže vole, počítám, že půjdem do nějaké kurva velké barabizny, vole, hradové nebo něco takového. A třeba ne. Come on, man. Čo to je bouchačka, vole? Carlos, máš před sebou ještě 5 kapitol. Tak jich tam není 15, jich je tam ještě víc. Juice Hit CZE, tak to je super. Já jsem myslel, že jich je tam jenom 5, ty vole. A, teď jsme dobře. Tady už to známe. Tady už to známe poměrně dobře. Verunko, zdravím tě Verunko. Tady to známe dobře. Ty vole. That really is a stronghold. What's going on in there, Sebastian? Seems like it's becoming even more dangerous. Hey. Kurva, tam je zase nepřátel. Dohromady jich je prý 17. Tak pak super kam, já nevím proč, ale... Co to bylo? Plamenometák, kurva. Já nevím proč, já jsem si myslel, že jich je 15, tak to je super. Aleš, ahoj, prosím tě. Ty si ty omnibusy budeš chtít nechat, nebo půjdu do světa, až si to přečteš. Na 100% Aleši určitě nechám. Prostě víš, že sbírám komiksy, sbírám figurky, filmy, hry, zbožňuju to. A samozřejmě omnibusy si nechám, jo. Každopádně ty, co mám, tak se dají celkem dobře sehnat. Já jenom doufám, že se mi ozve někdo, že má toho Predátora jedničku. Že to fakt jako chci. Chci, já ho chci. Tak uvidíme. Co jste mě drbali? Verunku ani nechtějí vidět. Koupil nějak tady psal něco o tobě a o Instagramu tvým a jakýsi fotky nebo co. Katastrofa, Veru, katastrofa. Fakt, ještě tady nebyla. Dobře. Jinak kamarádi, kdo nekouká na dnešní livestream, tak jsem teďka v časopise Svět kulturistiky a nejenom jakože napsaný nebo nevím co, ale mám tam přímo článek, je tam se mnou rozhovor. Takže Svět kulturistiky, je tam Carlos Losos. Si to musím zítra někde sehnat, zítra si to musím někde koupit, tyvo. Ty vole, kam jsem šel? To jsem nechtěl, já jsem myslel, že to ukládání hry, to prdele práce, vole, špatně. Kurva. Ale se k tomu počítaču, parchante. Přemýšlím nad nimi, jako na komiksy moc nejsem, ale Predátor, hashtag chápeme se. Samozřejmě, že se chápeme až moc dobře. A jako chápu to, že ne každý je na ty komiksy, jo. Někdo má radši knížky, někdo celkově má radši třeba audio knihy a tohle. Já odjakživa už od malá jsem zbožňoval komiksy, čtu je, a já jako malej jsem chtěl, nebo malej prostě od 15-16 let prostě jako ty komiksy jsem ty omnibusy chtěl, ale samozřejmě v té době dávat 900 za jeden omnibus, jo, v té době to bylo prostě strašně moc. Tak teďka díky vám nezletilým donatorům u nadace LS si to můžu dovolit a proto jsem si teďka jako takhle pokoupil, mám z toho obrovskou radost, proto jsem aj vlastně v tom videu říkal, že to pro mě má takovou jakože hodnotu prostě větší než jiný komiksy, protože si to spojuju s tím mládím, kdy jsem to strašně chtěl a nemohl jsem to mít jak kdyby. Tohle jsem chtěl udělat. Uložit to.
Tak. Nadace LS a jeho donaty a bity, vole. A předplatný a vole, nevím co ještě. Tak, jdeme pokračovat, kamarádi. Jo, jinak Vlado, zdravím tě, sice už dneska hodina a 10 minut, co koukáš jako zbytečně, protože tady nic moc nedrbalo, až možná teď, tak se to když tak zapíšu. Je to plus minus teda hodina a 10, Vlado. A zase se měj. Tak, Stanin, nic jdu spát, jasný Stanin, měj se kámo. A do prdele. Všiml si nám? Všiml si nás? Je cripple. Zavři kušnu. Kam mám jít, ty vole? Tady do tohohle bordelu. The hotel's clear, Hoffman. Are you done with your tweaks? Mar Hoffman, jsem tady. Aha, tady zřejmě máme i čekat. Here it is. What is it? It's a portable house. It's big enough. That's the last thing. To je kurva za mikrofony, vole. To bude nějaký koncert, vole, nebo co? Are you ready, Sebastian? All right. I'm ready. Masko Batman, Vlado, konspirátor Grebenda. Já jenom fakt čekám na ty vole konspirační teorie, jak to, že já jsem se dostal do časopisu Svědků turistiky, jak já jsem se tam mohl dostat, jak se mnou tam mohl být rozhovor. Já už to úplně vidím, že jsem je podplatil, že jsem jim volal, že jsem jim psal SMSky. Ty piču, tak tomu to je, dívejte se, to normálně zabraňuje ohňu, vole. To je mrda. Ty vole, proč ho musím chránit? Počkej, já to chci. Dobře. Pojď, Maruško, já ti věřím. Mrtvej? Ona mi dala všechny náboje, dívejte se. 8.32, to jsem v životě neměl. To je cripple. Aleši, ten fanfilm Predátora, se to ještě musím podívat, já jsem to neviděl s českým dubbingem, já kdysi dávno jsem to viděl, když to vyšlo, což už je nějak 5-7 let zpátky, já se to moc nevybavuju, já se to vás musím Aldo podívat a pak ti řeknu, ale vím, že ten film je velice dobře hodnocený, jako vím, že si to spousta lidí chválí. Jo, tak to se mi líbí. A odkud běžel ten druhej? Aha, tak ona nemá jako furt nekonečnou nábojů, kurva. Ne, do prdele!
Aj zle. Ty vole, nemůžeš se pohybovat trošku rychleji, ty fuchtlo. Kurva, procházíme pekelnou krajinou, vole. Už jsme kousek pod tím. Co to bylo? To je kripl, ty vole. Ne. Nic je po půlnoci, kamarádi, budeme končit. Dneska jsme se posunuli opět poměrně dost, dvě nebo kolik kapitol jsme zvládli. Včetně zabití, konečně zabití toho pochcanýho plamenu Meťáka. Což je bombos, takže tak. Akceptovat, já se jenom podívám, jestli nás to vrátí zase zpátky tady k tomu ohni. Doufám, že ano. Fuh, ale jo, je to dobrý, je to dobrý. A ještě na to teda zbývá dost. Pokud někdo to psal, jestli Radeček nebo někdo nekecal, má tady bejt. Nebo počkej, kdo to psal. Nebo Stanin, to je jedno kdo. Stanin psali, že tady má být 17 kapitol, tak jako to ještě máme co dělat. To ještě máme co dělat. Super. Takže to ještě před sebou nějakou etapu hry máme. Počítám, že to bude tady ten Stronghold. Nějaký ještě finální boss, nějaký rozuzlení určitě a jedno s druhým. Kamarádi, zatím se mějte, užijte si zbytek neděle, když už je pondělí 4 minuty. Přežijte vstup do nového týdne, pamatujte, že kdyby se něco sralo, tak Vavra by vám to sraní mohlo ještě zabugovat, vole, 10krát, takže válka je horší. Mějte se, díky moc za to, že mě sledujete, ať už tady na YouTube, na Instagram, na Facebooku, ideálně kdekoliv, vážím si toho. A kupte si časák se kulturistiky sem tam. Mějte se a ahoj. Čau, čau. Dobrou noc. Píte čaj, přesně tak. Přesně tak. Píte čaj, jste zdraví.